Ahoj. Ahoj, na svém YouTube kanále vám dávám inspiraci, jak správně cvičit po porodu. A dnes jsme se s mojí kosmetičkou Péťou rozhodli, že vám ukážeme, že se dá cvičit také obličej. Říká se tomu obličejová gymnastika. Ano, vychází to z fyzioterapie obličeje, je to vtipné, rychlé, zábavné a dá se to cvičit i s Lolou v náručí. My vám ukážeme, jak na to. Jedná se o tři základní skupiny cviků. Prvním je stretching, druhým je posilování a třetí skupina cviků je pro dobrý pocit. Začneme cvikem, který se nazývá clown. Do široka, do tvaru obdélníku rozevřeme ústa. Posilují se tak kruhové svaly okolo úst. Děkuji. A dalším cvikem bude překvapení. Si to stačí, když na Lolu široce otevřeš oči, ale nepokrčíš čelo. Tady se posují kruhové oční svaly. Další cvik je pro vyhlazení vrásek na čele, jmenuje se zdřímnutí. Lehce přimhuř víčka a dívej se směrem dolů, neskláněj krk. Cvik číslo 4 slouží k vyhlazení a vyplnění vrásek na čele. Je potřeba odložit miminko. Aha, odložím. A oběma rukama současně na každé straně klouzej bříšky prstů od středu čela směrem ke spánku. Můžeš tak relaxovat svaly na čele. Tento cvik se nazývá kočičí tlapka. A k dalšímu cviku ještě stále nebudeme potřebovat miminko. Miminko je klidné, můžeme. A bude sloužit k vyhlazení zamračených věnek a výřků kolem očí. Takže se pevně uchop obočí palcem a ukazováčkem a táhni po celé jeho délce a zakonč to palcem směrem jako dolů. Protažení vějířky. Jedná se o stretching svalů obočí kruhového očního svalu. A tím nám skončila první kategorie cviků a další je posilování. Cvik pro omlazení pokleslé čelisti a uvolňuje žvíkací svaly a jmenuje se had. Takže lehce pootevřeme ústa a špičkou jazyka zatlačíme za horní zuby. Ty cviky můžete provozovat tak často a tak dlouho, jak vás to baví. V zásadě, když ale projedete všechny za sebou během jedné minuty po ránu, tak to je super. Teď já si myslím, že už máš odcvičeno a jdeme na další cvik. Pro napnutí očních kontur proti otokům a tmavým kruhům přiložíme prsty a vytáhneme trošku. Oči, říká se tomu cviku sova. Neříkej. Ano. Oči jsou plně otevřené, pak je zavřete, pak široce otevřete. No ale už to chce vidět, potřebuju. Můžeme klidně si vzít Lolu do náročí. Pojď se podívat. Na pozvednutí pokleslých koutků. Ohrni ruky přes zuby, lehce přestrč spodní čelist a vydechni. Máma cvičí. Máma bude ještě mladší. Pro vyplnění rtů a zpevnění jejich kontur si zacvičíme cvik ryba. To prosím vytvoř ústy svislý ovál. Tak široce, jak je to možné při zachování jeho tvaru otevřít pusu. Takhle. Krásný. Kapřík. A na zvednutí lícních kostí nám postačí úsměv. Tři typy úsměvu. Malý. Širší. Nejširší. A tím se nám zpevní lícní kosti. Tak to nacvičuji často, prostě. Ano, já také. A pro dobrý pocit na závěr se stačí široce usmát. A přehnaně vyslov smile. Smile. Uvolni se a tím se posilují krční svaly. A je to vlastně i proti ochabování partí pod krkem. Čili je to za tebou, Luci. Super, ani to nebolelo. Sice jsem si připadala trošku jako šáša, ale když budete cvičit doma před zrcadlem, tak vás nikdo neuvidí, maximálně vaše děti. Tak máme za sebou 11 cviků, 5 jich bylo na stretching obličeje, 5 jich bylo na jeho posilování a poslední byl pouze pro dobrý pocit, takže doufám, že vám ten dobrý pocit vydrží celý den. Stačí tyto cviky po ránu opakovat dvakrát, takže to nezabere vůbec mnoho času. Ale smát se můžete od rána do večera. To každopádně. Smích léčí. No a kdyby vás cokoliv zajímalo, co se týče kosmetického poradenství, kosmetické péče, tak nám napište, třeba natočíme s Péťou další video. Úplně se hrozně moc těším. Tak ahoj. Krásný den.
Smile. Smile.